Většinou letosní v roce slaví 759 svojí první písemné zmínky o Lešnově. A možná už tenkrát, před těma 750 lety, se ve Lešnově, ale i v širokém okolí, jezdila jízda králu. A máte dneska za tohoto nádherného nedělního dne shlédnou celou družinu krále, jeho rodiče, sourozence, při tomto starodávném obřadu. Ten obřad je tak prastarý, že není možné dohlédnout jeho počátku. Určitě víc jak 1000 let, víc jak 2000 let. Až tam někde možná sahají kořeny jízdy králů. A tyto mladí 18-letí lidé jsou nositeli tohoto rituálu, který zdědili po svých předcích. A já věřím, že ošedají svým dětem, svým vnukům a vaše děti a vaši vnuci možná budou do Brčnova jezdit, tak jak jste si přijeli dneska vy a budou se těšit stejnou krásou. Popřejme všichni společně Brčnovu jízdě králů, královské rodině, ať ten dnešní den je nezapomenutelným zážitkem pro všechny, kteří vás budou dnešního dne těšit touto krásou. Dnešní den si totiž, milí přátelé, starosta Vlčnova vybírá svoji nejkrásnější odměnu. A to je vlčnovské 18-leté vládí. Zatleskejte mi, prosím. Já vás poprosím, udělejte 3 kroky zpátky, 4, ať můžete udělat záběr na celou. Záběr.